Tak jsme tu zpět. Píš mi kredit. Kredit na co? Na ulož to. Ne. To bych nějaký sám musel mít. Když mám mít kredit na ulož tu, když na ulož tu je maximální stahovací rychlost 300 kB za sekundu a můj internet download je 300 kB za sekundu. To vím, že můj ne, že jo? Šli mi SMS-ku, aspoň za 50 korun. Pokračování. 2 GB. Kněte. Teď to nějak divně načítá. R9M10T3, to ani něco to znamená. Jo, teď je pouzlej čas. Jo. V minulé epizodě jsem řekl, že asi někoho najmem konečně. Zkoumáme 0 bodů, takže asi nic. Se posouvat ty okna? Teď už se to tak neseká. Na to, že stahuju, ještě má o ten zaplnil čas. Vytvořit pokračování. Najít zakázku. Ty za anglickou verzi. Já bych jenom říkal yes, yes. First Epicness si viděl, že jo? A ještě jsem udělal, myslím, že viděl. To byl... To jsem taky ještě viděl. F13 si viděl? Jo. Já jsem ti říkal, že jsem, když jsem potom přišel, říkal jsem ti, že to vypnu. To jsem ještě viděl. Ty vole, neudělal jsem nic, nezapomněl jsem to uložit, teď já jsem ještě pak hrál. Nebo ne, já jsem dělal všechno ostatní možná, sakra, už si to nepamatuju. To ty vole, to není možný. Že? Ježiš, to je hlava děravá. No výzkum, všechno je. Hej do prdele, tady běžej VIP zprávy, dělá se za mě někdo legrace. Kde VIP? Já to jdu vypnu. Kde VIP? V televizi, vole, já to jdu vypnu. Jsem se lekl, že někde na internetu. Podíváme se, co je momentálně na platformu. Hej, pokud na VIP zprávy, ne? Ty vole, co jsem, vole, ženská nebo teplouš? Nie. No. Super SNES. Super SNES. Hej, to je STES. Super TES. Už by byl šel Play System. Je to pěkný, jako podívat se také do historie. Tak asi obsadíme pozici. Předfiltrovat žadatele. Náklady dej. Náklady, rozpočet, to je jako na co, jako to je pro 50 tisíc? Jako za měsíc? To si nejsem teď jistý, je to možný. Jako to nasrat. To dostane minimum. Tak 40. Ne, tak mi to dej trochu víc, trochu přidej, kolik to jde? A, 30. 2 miliony můžu, no. Juh, tak je to. A krachujem. Právě. No, tak nepičuje. To je předfiltrovat žadatele, komplexní algoritmy, ukázky hry, ukázka hry, ukázky. Jako co to znamená? Co jak je to myšlený? Jako že musíme mít nějakou ukázku nebo co to znamená? Já to nechápu. Můžete někdo vysvětlit? Já potřebuji grafika. Já nepotřebuji, aby měl algoritmy při programování. Tak dej začít hledat, co to udělá. Ukázka hry a ukázky. Kurva, nechceš mi říct, že už to zase seklo. Nevím. 3 minuty 47. Mám čas. To jde. 3 minuty 27 vteřin. Já srandu, tak já nevím, co děláš. Tady není puštěný pomalu žádný počítač, nic tady není, takže... A tak taky ne. Mně už mi není, co by to bylo, no takovou tu jsou karténi, no a to je... No, sada ještě tangle. To řeknu, počkej. Celou dobu říkám, tak musím vyzkoušet tangle, jestli funguje. Píše to contacting to tangle server. Nic. Tak říkám, OK, tak to reinstaluju. Tak jsem to reinstaloval, restartoval počítač, reinstaloval, restartoval počítač. Asi 5x jsem tohle udělal, už jsem úplně nasranej, protože to furt nejde. Pak se na internetu dovím, že mají servery down a že tam, na nich, že tam mají, že jsou pod DDoS útokem. To je prostě... Jak debil to tu furt restartu, říkám si, kurva drat, protože ten volač nejde. A pak se dovím někde na nějakém fóru, prostě na nějakém topiku, že jim prostě nejdou servery. Proč to nemají na nějaký webový stránce, prostě hned na první webovce, kterou otevřeš, že by tam měli jako většinou... server, vojtečka, OK, nebo down. Počkej chvíli, cože? Jo,
jenom trochu. Tak jo. Jako oni to tam nemají z toho důvodu, že oni nevěděli, no, o co jde, co se děje vůbec sami. Jo? Protože to nebyla údržba. No tak aspoň tam mají mít, ale... server, to, že tam vůbec, prostě, tak tam mají mít aspoň něco. Je ten problém, že oni ke své vlastní stránce nemají přístup a nemají už přístup pořádně ani na fórum. Že hodně lidem nešlo ani fórum, protože jim to hlásilo chybu MySQL, MySQL a takhle. MySQL. Jo. Takže oni v podstatě nemohli. Jo. To je to její chyba, ale chyba Fracka, který si, jak se vlastně jmenoval, Cobra XP, ano. Což je takový vypatlaný Fracek, bohatý, který si myslí, že kvůli němu každý posere. A má vlastní síť botnetů a hackuje servery jen tak pro zábavu. Což asi... Jenom fascinuje, jako, neříkej mi, že má Tangle takový problém. Jít na místo, kde má servery a ty jako, se, jako majitel toho, že vždycky na lokálu, nebo prostě když máš ten server, máš vždycky možnost ho jakkoliv odstřelit. No oni přesně nemůžou, protože oni mají ty jednotlivý servery a ono se špatně zjišťuje a to jsou ty, bo ten botnet, to jsou obyčejní lidi, takže oni nemůžou ho najít. A protože on bez tak ty botnety nezískává nějakým subsystémem, ale používá pro to prostě náhodnost, tak oni nemají, jak se k němu dostat pořádně. Aniž by měli, to ne. Aniž by měli dešifrovací superpočítač. No to ne, no. Ale když si tady založím server a někde mi tam přijde buzerovat, že jo, tak mám mít možnost ho prostě vykopnout nebo něco. Tak mi neříkej, že někde jsou ty servery. Tam neběží nějaký terminál nebo něco takového. Jo, ale chápu, že když ho tady udělá 300 počítačů a ty jednoho z nich vypneš, tak on prostě to udělá dalším. Chápuš, ne? No, chápu, no, tak mě to přijde takový, nevím, to přijde málo zabezpečený, no. Přes ten terminát bys měl být schopný udělat všechno. Jenže oni se ho taky strašně bojí, protože on mimo to, co teď udělal, že jim zhodí servery, on to takhle může udělat asi třeba na měsíc. Jo, a oni proti DDoS útokům jako nemají žádnou obranu, nemůžou s ním nic dělat. A už pár lidí na ně podalo trestní oznámení, protože to, co dělá, je nelegální, protože on i lidem, za kterých dělá botnety, mění síťový připojení a tak, a to už je opravdu. To už porušuje zákony té země, kde asi on je, což se taky úplně přesně neví, ale Evropské unie i Ameriky už jako překročil zákony, takže já doufám, že s tím kretem něco udělají. To něco píšeš ty? Teďkom na Skypeu? Cože? Teď něco píšeš ty na Skypeu? Někdo mi napsal na Skype? Já nepíšu nic. Já nepíšu nic, ty vole, když tady s tobou hraju. No právě. Přece, když ti to můžu říct, tak proč bych ti psal? Já bych se podíval, nemůžu... Jako Partucha je online. Aha, tak to možná byl tam. Templáři se nedávno přesunuli do nové kanzuráce, jo, asi před dvěma rokama. Ve velmi známém technologickém parku a nyní hledá zaměstnance. Společnost známá díky hrám jako Cosmos Job a Tempmon. Ještě nedávno fungovala v garáži. Jeden z fanoušků hry Cosmos Job to komentoval. Pořád nemohu věřit, že ani doteď neměli normální kancelář a hry dělá pouze jeden člověk. Opravdu se těším na jejich další hry. Ty jo, nice. Cosmos Job, no jo, kde vzniknul Cosmos Job? Ještě v té garáži. Já myslím, že jo. Jo. Nebo ne? Ne, to už bylo tady, To už bylo tady, viď? Jako byl Space Quest, jsme řekli Cosmos Job. Oni to berou asi dvě nejlepší zpětně, což byly Tempony a Cosmos Job. No a Tempony vznikly ještě v garáži, myslím. Nyní můžete prohlédnout seznam žadatelů někoho, nevím. Nezapomeňte na školení svých zaměstnanců, protože to je kvalitnější práce. A já dělám, můžu změnit jméno? Vypadá 11 000 zisků. Rychlost. Co mi tohle to říká? Jak rychle dokáže napsat ten program. To je potom dobrý, že jo, když máš nějakou zakázku, tak ta rychlost, že to rychle napíše a může to stihnout. Ježišmarja, kdo si to má pomoct? Tak jako pamatuješ si takových věcí, jo, ty mě nezapamatuješ si tohle, jo. Až je to česky, jo. Tak jsou tady jenom dva. Je to. Já nevidím ani jednoho, se mi to zaseklo. Michelle May, to bude asi ženská, že jo, berem ženskou. No. Já jsem chtěl, aby dělala grafiku, no ale... Tak ženská na grafiku, okej, okay, ženská na programování, not okej. Asi tak. Když nás učila na VUTčku programátorka, poměla docela solidně. I když jí to taky většinou nešlo. Co
Cože? Když jí to taky nešlo. Vím, jak k vašemu prvnímu zaměstnanci. Noví zaměstnanci si musí nejprve zvyknout na jiné pracovní prostředí. Pokud není zaměstnaný plně se fakt nevím, jestli mě ukázat tomu. Takže to není určitě složitý. Publika je dobré poskytnout zaměstnanci uvítací kůle, se kterým se navyknou na práci, rychleji stačí. Srát. Co je čekal, že bude dělat tu ve výrobně firmu, teda filmu, her. Vlasy dělat, než? Školení uvítací kurz. To je 10 000. To je drahá to. Aha, já třeba můžu zkoumat. Co můžeme dělat my, jo, naši jsme zakázku. 3, 16, 19, 3 týdny, to je málo. 3 tisíc, to je málo. 23, 11 tisíc. Vyhrál tohle, asi ne. Nebo co bylo tam, co je tam to, 22, pokuta 8 tisíc, vraťte ještě zpátky s tím moc rychle to. Ale neřekl jsi mi na jaký, já nevím, který myslíš. Protože... Plus! No, už jsem to sekl, ne? No, ano. Aha. 3.22, to může stihnout, ne, ty jo. To by mělo dobré za to zkusit. To je efektivnost, jo. Stihne to. 14, 13, 14, 9. Nestihne. To nebyl dobrý nápad. No, říkám, proč se nedá stihnout, nevím jak. Můžeme něco zkoumat? Nevím, byla bolí, co jsem z toho získal. Musíme robit novou hru, tady nic nevím. Vytvořit pokračování? To je Doubt. Doubt X, co to je kurva Doubt X? Kde to vidíš? Ve Windowsech. Já jsem se totiž koukal do zpracu úloh. To je Doubt X. Průmyslový zpravodaj. Oni dnes oznámili jejich vlastní koncový panel Play System. Společnost poté, co Nintendo původní projekt zrušil, zcela přepracoval jejich původní prvotní nový systém je vyvlastněný v Gambony, přijde 7 mechanik od 32 bitovým procesorem. Budeme si zmanžet, že právě tato konzole by mohla být počátkem nové generace. Nintendo odmítl komentovat, Play System na začátkem příštího. Můžu to vyzkoumat něco z toho, protože asi určitě budu potřebovat... PlayStation 1 32 bitových, ale yeah. Omlouvám se, Play System. Děláme pokračování. Příště. Cosmos Job? A ten... Cosmodisk. Děláme pokračování Tempmonu, přinesu mi to. Toto je platformu, no. No. Asi zase Game Boy. Jasně, že co jiný. Uděláme Freeze Engine, bude to v novém engineu, bude to druhá generace. Ne, je na nový engine. Chudák starý. Support the... Fuck you. Tady je grafika V3D. A jak můžu nastavit, aby to dělala ta ženská, nebo jakým způsobem to... Ne, oni to budou dělat dohromady. Aha, to jsem taky nevěděl. No super, já to mám za obrazovkou. Byl 91%, co to znamená 91%? 91% čeho? To jeden dám. Dobrý. Černý požitek. Ne, bože, prostě nevím, co to je. Nevidím, že by mokalo. Cože? Musí ne. Nebo už má hotový ten kurz svůj, posraný. Já nevím, tady na ní nic není. A dobré, ale co to dělá? Design úrovně je plus plus, dobře. Takže. Takhle. Takhle. No počkej, oni...
ona by měla dělat, buď už má hotový ten kurz, a když ho ještě nemá, tak ještě nedělá, mám pocit. Ale jako bude mít, nebo už ho má, tak prostě teď při TT by ho měla prostě dělat. Ne, že jak to poznám, já nevidím, že by něco... Měli by z ní lítat ty body, že jo? A už mě lítaj. A mě se zase seklo. Jo, já vím proč. Protože tady někdo vedle zapnul notebook, ale tak vidíš, on se na to dá koukat, ten se to zaseknu. Výzkum 3,1, tyhle mi prodělávám dostat. Ach, vyšel PlayStation, fajn. Nice. Co by upravit tu posledí? Tak. Ty. O, 31, cože to nebylo rekord? Počkej, což jsme to dali? Tempum 2, což jsi tam dal vlastně? To jsem dal jako pokračování. A žán, což je to bylo za žánr? Virtuální mažlíčci a RPG? RPG, ano. Vy na rád hru. To je všecko rychlejší. Takže, co teď? Uděláme se na zakázky. 17. Sprite sheetový program. Sheetový program. To, co to bylo? To testování hry, to nějaký malý, ne? No právě, to musí je zkušit. A to je docela ta 9021, tady je 17 000 pokuta 5. To je hodně dobrý, přijmu zakázku. Mi neříkej, že to nestihnu. Ta vygeneruje zprávu o hře v tempu, ale díky. Podnosení jsou zde. O, 6, 5, 8, 7. 7. 7. No, jo, to je dobrý. Sice nic moc. Technologie a design. Dobrý. Jo, to je dobrý. Kdo pracuje? Kdo co dělá? Co on dělá? Nic. Asi nic, skvělý. Máme 26, můžeme dát něco nového. Zpráva projektu střední hry. Co jsou to střední hry? Jaká nápověda? Co já vím. Třeba. No, tak jako stojí to 150, no, tak budíš. Jo, on dělal tohle z toho. To už má hotový, díky bohu. Ty vole, to jsem měl celá štěstí. To páře na mě pokusené. To je výborné odezvy. No, dobrý. No, hele, ona to ta hra poznala, jo, že to je pokračování. Já jsem to tam dal, aby to bylo pokračování, já to mám vynalezet. Našel jiné design, cenost je zřejmě mírně důležitá. Takže Digi Game Link, výborné. Takže jsi něco zkoumat? Asi ne. Školení? Dělej to do not repeat yourself, ne? Cože? Dělej to do not repeat yourself, ne? To už jsem jenom dělal, ale... Tak to udělej asi teď u ní, že jo? Ale tady nevidím, jo, ono to na dně. Ahoj, Templář, nějakou dobu sleduju vývoj hry Templáři a zdá se, že se nedávně přesně jenom ukazuje, že se zasloužují od větší hry. Větší hry se zaslouží pozornost, že se jídete také, když se udíví tam. Tak ještě do prdele s vydavatelem. No EA, vole. No přesně tak, vydal to se postává jako licenci, protože prostě se tak vám pomohou s vývojem finančně. No plátku si uzmou většinu profitu, ale protože se hry prodám násobně více nestále. Spojím vás několika vydatel, mějte si podívat osobné kontakty. Vydatelské zakázky byly odemčené, jsou dostupné fakt všechno. No, seru ty vole. Ne, počkej, pojď se schválně. No, to začíná tady být nějak moc. Vydavatel, to je takový ten člověk, co vám do toho sere. Ano. Teďko mu... Jako... Dobrá se to vrchnit. Psaním smlouvy, blablabla. Smlouva bude určovat, jakou hru máte vytvořit. Plně musí to být. Musíte je také dávat pozor na vyšší honorář, vyšší prostě na vyšší honorář. Vydavatel Rockwell Softworks. Minimální hodnocení 4, velikost hry... Tanec vyžaduje výzkum. Vydal. A když my výzkum máme, nebo ne? Špionský simulátor. Aha, to je. Ta pokuta, ty vole. Minimálně hodnocení 8, špionský simulátor. Na čemkoliv, fajn. Ah.
jakékoliv téma adventura. To by se možná dalo udělat. Ano, dá se 11%, co je tohle? O, ta pokuta! Můžem zkusit ten game link. Ale minimálně hodnocení jenom 5. Velikost no, jako jasný to... no, ale honorář je zase 9%. No, tady je 11, jako tady nikde není pořád. No, tady je 14, jenže... Jako... Děláme něco na game link. Jo, uděláme. Malá střední, to jsem teďkom vynalézl. Aha, takže už můžeme střední. Jo, jasně, to je asi jak ta hra bude velká, aby se vyšla třeba na cartridge nebo něco takového. I když by to teoreticky nemělo mít nic tím společného. Adventura. Jsem měl sci-fi adventuru? Jo, tak bych to věděl. Adventura, nedávali jsme komedii jako adventuru, nebo filmy jako adventuru? Myslím. Já vím, že byla sci-fi adventura, ta vyšla dobře. Myslím. Tam to už si taky vzpomínám. Co uděláme fantasy? Fantasy adventura? O, to by taky mohlo být dobrý. Nic jiného nemáme, tak co? Bejvá. A náš engine herní. Freeze engine. A pojmenujeme to... Fantasy adventura? Fantasy adventure. Co si budeš vymýšlet s názvem, ty jo? Víš, jak byl King's Quest, že jo? No, teď jo. Balance job. Nedá se, počkej, ještě zkusím najít synonyma na quest. Dej mi minutku, najdeme synonyma do toho. To není furt jenom job. Dej třeba hunt. Investigation. Dobře. Zlade grafika asi určitě. No asi, hej. Dvorečích úkol je veliký úkol a na rozdíl od malých jedinec nemůže plně zodpovědět za každý projekt ve hře. Pokud chcete tvořit dobrou hru, musíte plně užít celého týmu, který očená přejít k jednotlivým prvkům hry. Tým rozdělíte na základě jejich dovedností, jakmile s tím rozdělíte, uvidíte jejich pracovní zatížení, pokud jste se je příliš nepřetěžovat. No to je úžasný, když nevidím. Ty vole. What? Idiot. Fajn. Ty bych počkej, to chci vidět jenom. Pokuste se na to. Aby to s ní nahoru nešvihlo. Počkej, je to adventura, tak já snížím hratelnost asi na polovinu. Tak, aby největší, ten nejdůležitější je příběh, mám tady 3 puska. To je test. OK. Na 4 dny v týdny proběhne velká herní výstava na 8000. Malý stánek. Střední stánek, veliký stánek, 1,5 milionu. Na malý stánek bude stačit. Jsi ho teda stihnu dodělat tu hru. Hratelnost pěkně. Je za mě se jmenuje Kunkel's Electric Game. Zase se mi to seklo. Zaskl jsem, že tepláři pracují na nové hře. Chtěli byste se podělat nějaké informace o současné hře? Souhlasím. Nějaké se očekávání ho nepám. Myslím, že ho bude přijat tak hladně. Be modest. Děkuji za váš čas. To je čeština, vole. Be modest. Jako jo, nejsem takový člověk, aby... Fajn, to je minus, takže níž a ještě níž. Jo, mám to zase přesouvat čila. Aha, fajn. A musíš ho přesunout? No asi budu muset, jenže problém je, že už 132% ještě do prdele retardí. Jo, jasně. To by nemusel dělat také problém, ty jsi se zbláznil. No jenže jaký mám dát zpátky, nemám dělat. To se povedlo. Ale to je druhá fáze, co u třetí fáze, jako to se poseru, nebo? Tak
Tak dej, ty jsi dal na dialogy a ty máš sebe na design úrovní. No protože tady je obrovský ten čas a mě už to tam nezbývá, chápeš? Aha. Když to dám jenom na to, tak to budu mít 130. Když ji dám na všechno ostatní, tak ona bude mít nějakých 30 a já budu mít 130. Aspoň se to trochu naučí, no. Vypadá to, že strategie není velkým populárním žánrem, fajn. To není velmi populární žánr, vydáme Command & Conquer a bude se jmenovat jinak. Japon skončil, prodalo se 62 000 kusů, 407, to není špatný, ale furt proděláváme, ve všem. To je děs. Fakt, my jdeme jenom neustále dolů. Měli jsme 33 600 000 a jdeme dolů a dolů a dolů a dolů. To se nedá. 57 tisíc, no. Pokud získáte více fanoušků, jsem zvedal, jak se nám to povede do prd. Srát, to je vždycky tam ta věta posraná. No a teď jak když mám obě 100%? To je musím přetížit, nebo? To je okej, co se stane? Jsem přesunutý člena, musím tam někoho přesunout. Já jenom na grafiku 135 a sebe to na všecko ostatní. Sníš ten zvuk? No, já to řekl pozdě, už jsem to klikl. Když si to řekl. No tak já to tady vidím zase krutý, že jo? Že... Jdu do hajzlu, mě sníš nějaké 40 000 fanoušků. Já se ještě podívám. Historie her a jak jsme to na tom. Tady zisk, ty vole, jenom 260. Tady zase minimální zisk. Tady 500 000, co to bylo? To byl ten, to byl... Epicness. To byla moje hra. Jo. Proč? Proč to celou dobu vede? Vidím to okýnko historie her. Klikneš na křížek a zase to zasekne. Dokončí. Nová kombinace, fajn. Jako všech? Nebo jen moje? To dává smysl. Nová úroveň vede grafiku. Fajn. Máme dostatek bodů výzkumu. Nepřerušíš narazku? To bych mohl. No, sakra, musím zase něco odkliknout, ale jsem nechal čas. Prtele, ta hra je taková.